Tak ahoj, vítejte u nového videa a tentokrát to budou oblíbenci za měsíc červenec. Napřed jsem se rozmýšlela, jestli udělám oblíbence nebo Holiday Essentials, ale vzhledem k tomu, že jsem udělala tady docela rozsáhlej článek na blogu o Holiday Essentials, tak jsem si řekla, že vám radši natočím oblíbence, takže budu ráda, když se na ty Holiday Essentials podíváte a link bude dole v popisku. Nyní tady mám ten odličovací gelík od značky Bioderma. Já už mám teda druhý balení a jsem s ním velice spokojená. Je vlastně na sensitive skin a je taky hypoalergenní a krásně si tím odličíte obličej a krásně s tím odličíte obličej. Tak. Jako druhý tady mám tu hydratační masku od Summer Fridays Jetlag Mask a je naprosto ideální. Já ji teda používám tak maximálně jedenkrát týdně, většinou v pátek nebo ve čtvrtek. A po odličení a po peelingu a po toniku si ji nanesu na obličej, nechám si tam větší vrstvu, jdu s tím spát a pak si ji ráno akorát odlíčím klasickým odličovadlem. A vlastně vidíte, jak je ta pokožka krásně hydratovaná a taková jako vyplněná a rozzářená. Tak a přesuneme se na vlasy a já tady mám ten Heat Protecting Spray od značky Kizu. Tady to už je moje druhý balení, asi za během dvou let. Takže ono toho za stolik na ty vlasy nepotřebujete a jsem si naprosto spokojená. V létě ho používám každý den, když klasicky ráno vstanu, udělám si něco s vlasama, tak si to nastříkám do toho, aby mi vlastně před tím sluníčkem to ty vlasy chránilo. Po případě, když si fénuju vlasy, což se úplně tak moc často nestává a můžu ho teda doporučit. Nevysušuje, krásně voní, ta vůně je úplně úžasná. Je to vlastně značka, myslím, že holandský influencerky a youtuberky Negen. A ta má úžasné vlasy, takže tady ty přípravky, co ona vlastně používá tak každý den, si myslím, že můžeme s klidem doporučit. Produkt na vlasy mám teda taky od značky Gizu a je to tady ten úžasný hair oil. Má nejen roztomilý balení, úžasnou vůni, ale i funkčnost. Já mám teda tady teď ten mini travel size, ale měla jsem dřív to jejich, myslím, že 100 ml balení a vydržel mi to rok. Takže, a to jsem to používala, opravdu to používám každý den, protože zaprývám to krásně hydratuje vlasy a dávám to úžasný lesk. Já jsem si dneska teda umývala vlasy, takhle mi to uschlo. Já mám teda doslova úplně rovný. A jenom jsem si do toho nastříkala právě ten Heat Protecting Spray a prosím šla s touškem na procházku a teď jsem si do ní dala jenom ten Gizu Hair Oil a takhle krásně se ty vlasy pak lesknou a hlavně vám úžasně voní, takže to je úplně opravdu jako skvělý produkt, můžu to doporučit všem to cpu, když se mě někdo něco zeptá, tak všem cpu tady tu značku. Je trošku dražší, ale prostě když vám vydrží 100 ml balení rok, tak když si to spočítáte na den, tak je to úplně neskutečný. Jako další věc tu mám butičky a to jsou tady tyhle topánky z CCC. Já jsem si je teda pořizovala minulý rok, stále myslím, že nějakých 300-400 korun, ale jsou naprosto úžasný. Oni mají ten jakoby slaměný tu podrážku, jo, podrážku a jsou prostě takový roztomiloučký. Používáme každý den, takže jsou takový hodně ochozený, ale jsem s nima naprosto spokojená. Přežili se mnou celou dovolenou, skoro nic jiného jsem nenosila a teď do práce upřímně taky ne, tady v těch vetrech. Takže, co jsem koukala na stránky, tak můžete, myslím, že v HM-ku mají podobný, v Zaře mají podobný, určitě všude tady v těch brandech budou mít podobný. A jsou fakt super, hodí se ke všemu, jsou takový dívčí, elegantní, prostě stylový bodky. Dál z oblečení tady mám ještě tady tu mikču, takovou béžovku, jenom tady má nápis Love a vevnitř má teda úžasný materiál, takový ten jakoby ten plíšáček. Mám to teda ve velikosti S a je to HM-kovský, nebo z HM-kovského basicu a materiálově je to 60% bavlna, 40% polyester, takže to úplně jaké není špatné složení. Je úžasná. A k tomu jsem si pořídila taky HM-ku. Taky je to HM Basic. Tady ty kraťásky. Má to teda kapsičky. A vevnitř to teda už nemá ten plyšák, protože ono to jakoby není
Není to setík, je to klasický, jsem si koupila zvlášť ty kraťásky a zvlášť tu mekču. Ale já jsem si ten setík udělala, protože ona, když se na to podíváte, tak to má hrozně jakoby podobnou barvu. Takže já to teď nosím, nebo takhle, tahám to doslova každý den, ať už tady to si většinou bude jenom na procházky a mám u toho nějakou sportovní podprsenku, když jdeme s tém, protože fakt je venku teď jako vedro. A tady to si pak přes sebe akorát přehodím, když jdeme pak večer na večerní další procházku, když už je venku trošku jako chladněji. Tak a jako úplně poslední věc, tu mám knížku a mám tu knížku od Aleny Morsteinové. Tiché roky. Já teď jedu takový menší maraton Aleny Morsteinové, protože už jsem přečetla Hotýlek, Hanu, Tiché roky a teď tu Slepou mapu. A nevím, jestli ještě vydala něco dalšího. Asi ne. Ale ta, já nechápu, jak mě dokáže prostě takhle úžasně psát. To je prostě chytlavý. Zavede vás to do děje, nemá to žádný slepý místa. A prostě si máte pocit, že s těma postavama prostě žijete v té knížce. Takže můžu doporučit jak Tichý roky, tak spisovatelku Alenu Morsteinovou. A doufám, že brzo zase něco nového vydám. Protože ji hrozně ráda čtu a teď, když jsem se měla rozhodovat mezi nějakou jinou knížkou, co jsem chtěla začít, a mezi tady Alenou Morsteinovou, tak prostě paní Morsteinová vyhrála, no. Tak a já bych tady to video už ukončila. Doufám, že se vám líbilo. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj! Thank you.